chvíli vylez na ramena. Musíme se zvednout ještě jednou, skrotíme pesty, neposednou. Brácho, co tě trápí? Byli jsme kluci, teď jsme chlapi, tak se rychle zvedej, ty líná kůže. Brácho, ještě můžem! Brácho, kdo se hlásí, když za obzorem hoří varnásí? Musíme se zvednout, už slyším hlasy a lidí v obličeji, který blednou. Brácho, nebuď línej, projdem tupou, neusínej. Nenechám tě tady, sny se boří, bez vody jídla, nemáme křídla, slunce pálí. Příjemný teploučko. Je to ukazuje 45 stupňů. Big traffic today. This is more your 25 traffic. 20. This is traffic. Tak 3 hodiny, jo? Tak to víme pokud. Tady to taky takový díl, jo? Já budu ukazovat. Tak vítáme posledního účastníka zájezdu. Ne, to není možné. Ty jsi chtěl dát to ještě jedno, to kolečko v Istanbulu, nebo co? Jsme měli fakt strach. My tady losovali, kdo kam pojede na kterou stranu. Já to neumím tam zadat souřadnice, to za prvé, a za druhé. Já jsem byl před hotelem Istanbul a Istanbul Holiday. A tady to každý druhý, jo? Však my jsme taky. Když zabalíš smeták do černého krápáku. Možná se už strkal. Moja mě říká, a jak má ten Pavel speciálně upravenou tu... Ještě si Robert neptal tu vestu, protože ta bombička... Thank you. Tak co se tady děje? Zavřeli nám bazar přímo před nosem. Grand bazar. Pavle, co jsi měl skoupit na bazaru? Chtěl jsem koupit gold a největší obchod je zavřen. A tak co místo toho pořídí? Něco dobrýho do žaludku? Come! Pojďte! Come here! Only come here! Pojď, Pavle, pojď taky! Taky! Pavle! Salah! Mister! Strve, come here! Here! Hoppa!
Jednu ruku tak, druhou tak. On se pak jako tak zavře, jako To je náročný text. zajímalo, čím to je. Každý má nějaký tradice, že? Lidový obličeje. Letí za námi, nikoho nešetří. Jako vlna tsunami, se žene po věcí. Letí za námi, nikoho nešetří. Jako vlna tsunami, bez vody jídla, nemáme křídla, přesto musíme Říkat pravdu se nevyplácí a zřejmý věci, ty se ztrácí, nebudu ti vyprávět, jak to chodí, je to totiž pořád stejný, musíme teď prostě vstát, všechno se postarat, všechno kolem nás letí dál, už dávno nejseš času král, no ten brácho jako za mlada, naber sílu jako za mlada, víš moc dobře, že to ještě může jít, no tak doma přestaň jít, no tak doma přestaň jít, práce už musí být. Brácho, co tě trápí? Byli jsme kluci, ale teď jsme chlapi, tak se rychle zvedej, ty jinak může. Prosím tě, proč dneska nejdem na tu cestu smrti? Počkáme až na prší, aby tam bylo lepší. Když se podíváš na vrch, tak jsou tam mraky. Mraky. To nevím, jestli na kameře bude vidět, když tak to tam budu muset přidělat. Prosím, prosím. Tak co? Máme tady hotel třetí cenová skupina. Co hoši, Jiří, vyhovuje? Jsou doslova nadšený. To ještě nevíš, že Jestli Roman nebude kopat, do rána to nějak vydržím. Ještě můžem, brácho, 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 brácho. Mají tam chybičku. Cesta smrti, hoši. A má nás. Teletubbies. Teď jsme pod kopcem. Teče jak zvola už. Čekává nás výjezd. Zatím to jde, ne? Tam si chci postavit sněhulák. Nemáme křídla, slunce pálí a někde dále letí za námi, nikoho nešetří. Jako vlna tsunami, se žene po věcí. Letí za námi, nikoho nešetří. Jako vlna tsunami.
přesto musíme jít. Musíme jít. Bez vodníkla nemáme křídla, slunce pálí a jdeme dále, letí za námi, nikoho nešetří. Tak dneska asi jeden poslední zlet. Vidím si ho tady. Tam je Irsko. Mě by trefilo, kdyby to ten dron na tu SD kartu nenahrával. My tady zastavovali každých 300 metrů. Strží? Strží, nebo jak to nazvat, k tomu údolí a pustíme ho tam. To byla velká kombinace. Nebyli jsme tady? Tady asi, ale... Už bude za náma všechno. Aha. Udolíčko, ne? A budeme klesat už jenom po... Tak nám zablbnul na kameru. Jako voda tsunami, slyšené povětří. Říkám, se nevyplácí a celý víc se ztrácí. Letí za námi, nikoho nešetří. Všechno pod nás letí dál, už dávno nejsi času král. Jako voda tsunami, bez vodníkla nemáme křídla, přesto musíme jít.
No něco k tomu řekni. No, moja sbírá kameny z celého světa, tak jsem se rozhodl, že jí vemu tady 2 kameny a překvapilo mě, že to je super, že ta voda není ani studená na to, že je to ze sněhu a je to tady, kolik to je, 2000? 2 přes 2, no? Přes 2. Přes 2000. No. To je super, čistonka. Čistonka bomba, jako nádhera. Tak takový 2 kamínky jsem jí vzal. No, ta tě pochválí, hele. Určitě, tak bude se mě zaznačená. Tak jde? Je 30 stupňů. Ale odkud to teče, kurva? To mám tu na ten pás, ten dokud. Na nádobku nepotřebuješ vidět, na nádobku se vyděláš z vrchu. Ale na západ, tam se odděláš kůžky, tu bříku dolů. Přes vrch. Je to dobrý, klasika, máš stejný co já. Dík, mám radost. Však máš triumfa, tak asi mě to sam znamená, že máš. Kurva, ty už jeme furt do kopca. Hello. Já jdu stavět. Mě teda taky ne. Mě taky ne, ale jdu stavět, protože... No tak vole, to je řešení. Nelíbí se ti to, než to najdu. Hoši, a tam máte kolo od motorky, jo? Kdybyste někdo chtěli pneu. Vytaz tam někdo Vytaz. zavodil. Nebo až patkáš. İner gezerim aman aman, çayda balık izlerim. Balıkta değil efkarım, sancak saçlı saniyem, beyhude gözlerim. Balıkta değil efkarım, sancak saçlı saniyem, beyhude gözlerim. Penceresi yol. Coca-Cola a čokoládové sušenky 24. A taška zdarma. Nechcete trochu slunečnicového oleje, někdo? Karşı penceresi yola karşı, gelen geçen atar taşı, gelen geçen Já jsem si jedno nitrovou. Ultra. atar taşı. Benim yarim kalem kaşı, benim yarim kalem kaşı. Hele, nevíte někdo, co to je tam za horu?
To bude Ararat. Pravda. Tak je to Ararat nebo ne? Je. Var ara eşine eşine bay bay, saysana liraların beşine bay bay. Var ara eşine eşine bay bay, saysana liraların beşine bay bay. Ty po týdnu vidíš ženskou a nezastavíš hubu, co? Slovanský krásný Ježíš. Všechno jste probrali, jo? Vy? My se tam nehodíme. Bába, vole. Pojďte se mnou. Potají je tam vytáhl půl noci. Byl to levný ten strip. Pak jsi to komentoval, jo? Oni jako děcka. No však on říkal, ty vole. Ty vole, tady má jak moje stará. Ty mladí kluci. A pre nohy má taky jak moje stará. Ty vole, to je moje stará. No a potom druhý den to pivo, ty stánkaři tam rozprodávali, jo?